Check your first, always second. Check your... Loni si zachytal poprvé v roce 2019, plnil tak. Červenka. Krejčí, Pastrňák po druhé a je to 1-0. A protože hokejista světové úrovně, tak ten puk dá přesně na jedničku Davidu Pastrňákovi. Drátek nastřeluje. První úpoku a to byla rychlá reakce, kterou před to střelec, který gól první potřebuje dát. Dneska v podstatě od první minuty je na něm vidět ta snaha jít do... První jako flek, Jordán. A nakonec se k tomu puku dostal. Prvně se mu to, nechci říct, odrazilo. Matěj Stránský výborně zapracoval to tečí a ten puk vyplaval přes... Matis Ulimp. Sednakou je Ken André. Tohle byla nepříjemná rána. Dnesky ano, i když... Teď to bylo krásně vidět. A krásný oblouček pro Davida Pastrňáka, který najíždí proti Arncenovi. Byl faulován. David Pastrňák naprosto suverénně. Komentář, takový blafák, perfektně, precizně, ladně, lehce provedený. Prostě v podání Davida Pastrňáka. Tretenes. A rychlá kombinace a ho snižuje na jedna. Nahrávka na křídlo, což se běžně stává. Perfektně sehraný, výborně tam. Davida Krejčího nebo Davida Pastrňáka, aby zkompletoval hat-trick. Roman Červenka a jeho backhand končí v... Nebo už třeba pocitově vnímá to, že Roman Červenka je vynikající v borování na čelních příčkách. Pouze Cam Neely a Phil Esposito. Jasný výkon v takhle mladém věku dnes David Pastrňák.